Ten skurvený vrták. Mě chtěl zabít! On normálně jel takhle a vyjel normálně druhou stranou ven a málem mi prostřelil prdel! Další příběh, není příběh, ale spíš Pat a Mat Fety, pičo. Já jsem Pat a Mat, v jedné osobě. Já jsem Fat a Mat. Já jsem Fet a Mat. Protože včera jsme dělali tenhle stůl. Fety musel pracovat. No to bylo v piči. To, že jsem se zezbíral a nesel jsem do čtvrtého patra nějaký desky, který vážili 6 tun jako nějaký skurvený mamut, je jedna věc. Až jsem to vylezl, byl jsem prochcaný jak kundibát. No, každopádně jsem to dotáhl dom, málem jsem se tam rozboural na zemi a hned jak jsem přišel dom, mi máma řekla, pojď, dej zabotat ty ponožky. Říkám, kurva, mámo, sedu na nějaký zasraný ponožky, ti říkám, jsem udejchanej jako čurák a nebudu tady montovat nějaký ponožky do prda. Tak jsem se uklinil, sedím a šli jsme na to. Šli jsme stavit stůl. Obrovský nátěr a museli jsme s mámou... Hej, tak to musím říct, nebo to zapomeň. Vrátíme se k tomuhle příběhu. Moje máma ode mě dostala tablet, dámy a pánové. Jen tak dostala tablet Asus obyčejnej, aby se mohla dívat na filmy. Někdy, když se nudí. A moje máma je asi, umí s elektronikou, asi jako já, gymnastiku. Ok, umíme si to představit. A dneska jsem šel se psem a říkám, mámo, dej si ten tablet na nabíječku, až přijdu zvenku, dám ti tam komisaře Rexe. To si ujíždí jak piča. A on, já přijdu domů. A teď se také na ňu podívám a říkám. Nabíjíš to? A ona, jo, nabím, ale nic to nedělá. Furt mě to říká, že tam není žádný kontakt. Já se na ten tablet, také se pojám, říkám, to je divný, proč to nenabíjí. A teď jsem se také zadíval a došlo mi to. Hoši, víte kam pichla to spodní USBčko malinký, víte kam to pichla? Já jsem se jí smál tak 5 minut v kuse. Ona to píchla do slotu na paměťový karty a čekala, až se jí to nabije 2 hodiny. Já jsem se jí fakt jako upřímně vysmál, protože to je takhle velký a ona to do toho prostě píchla a nechala to tam stát 2 hodiny a čekala, že se to nabije. Já jsem se málem zechcal, jak jsem na to přišel, já jsem se fakt málem zechcal. Vole, to se nedalo, jak ona čekala, až se to nabije, já jsem se fakt málem posral. Smíky, tyvo. Já říkám, to si děláš prd. Jak tam u toho čekala, chápeš, jak úplně na nějaký zrození boha, ty vole, prd, já se to nenabíjí, ta kurva. Ona nejvíc nadává. A teď se podívám, a ona to píchla do slotu na paměťovky a čeká, až se to nabije. Já jsem smálem zesral, loži. Já jsem se jí smál tak 5 minut do ksichtu, já jsem to nezvládl. Tyvo, já jsem to fakt nezvládl, já jsem se fakt málem zesral smíchy, tyvo. Pak jí dám ten tablet do ruky a ona ne, že by jako pracovala takhle. Prstem, ona to veme a... To je piča, co to je, poslouchá. Takhle to fackuje, ty ve, teď jsem tomu moc nafackoval, vyplu se mě to. A teď ti takhle tam dám internet, hej hoši. Moje máma je fakt kurevský antitalent na elektroniku, nic proti mámy, fakt to neumíš. A dal jsem jí, normálně jsem jí dal ten tablet do ruky a pustil jsem jí internet. Úplně přišel a hned jsem jí tam pustil internet, na YouTube film. Prostě mámě, jsem tam pustil film na YouTube. A ona to veme do ruky, úplně nový. A běží tam film na YouTube a ona na mě. Jak jsi to tam dal takhle rychle ten film? Říkám, no prostě ti to tam pouštím. A ona, a jak, když jsi mi tam nic nedal, jak to takhle funguje z toho vzduchu? Jak jsi mi tam jako, co s toho udělal, jak ti tam může jet film, když jsi to teď otevřel, ty vole, když jsi mi tam, tam jsem nedal žádnou kazetu nebo něco. Říkám, mámo, já to pouštím na internetu. A ona, a kdo to platí, ten internet? Říkám, jak, kdo to platí, máme Wi-Fi, ten je tady ve vzduchu. Ona, jak ve vzduchu? Říkám, ty vole, normálně Wi-Fi, ne? Normálně to jako bere ten vzduch a já jsem ti to zapl, ten internet. A ona, já to nebudu platit, jestli mě přijde nějaký účet, ty vole, já to ne... Říkám, a jaký účet ti přijde, jako... Tam nemáš žádnou simku, nic, prosím tě, nemůžeš jako takhle haluzit. A ona, jo, aha, a jak to tam takhle dál, ten film z ničeho nic, jak to takhle umíš? Říká, mámo, to umí každej, to umí prostě každej, chápeš to, tam dát takhle film, ty vole, z internetu. A ona, no já to teda neumím, to mi tam musíš dát, nebo to rozbiju. No, takže moje máma totální montér, úplně ultra, nevím, jak jsou na tom vaše mámy, ale až se bude učit, tak já vemu telefon a nahraju vám ju vedle, nahraju vám to. A vole, voda je fakt úplně masakr, jako
jak to nabíjela hoši a měla to USBčko, mini USB strčený v paměťových kartách, tak jsem se fakt málem pochcal, to jako fakt, upřímně jsem se málem posral. Takže OK, mami, koupím ti tablet ještě jednou. Říkám ti, ten tablet je rozbitej do 14 dní je rozbitej. Ona to vyhodí oknem. Jestli jí to řekne, neodpovídá, tak to rozbije a začala to řvát, proč jí to neodpovídá. Moje máma je prostě top. Jdeme pokračovat příběhu. Takže, doběhl jsem ze schodu a šli jsme stavět stůl. Přišla mámina kámoška, se kterou jsme to dělali a ne, že jsme to dělali, vy pičusové, ten stůl jsme dělali. Přišla mámina kámoška a dělali jsme ten stůl. A dělali jsme díry do zdi. Pínis nemám, takže udělala takhle 2-3 díry a najednou mi půjčila do ruky vrtačku a řekla, tak to vyvrtej, tu poslední díru, ať tam nemusím chodit. A teď já, what? Jakože what? V životě jsem v ruce nedržel vrtačku. Možná jo, jako malej. Když jsem vrtal, vole, s takovou tou hračkou a jediný, co jsem si vyvrtal, byla díra do prdele, tak vole, jsem to vzal do ruky a říkám, a co mám dělat? A ona, no zmáčí to tlačítko, říkám, kurva, který, ty vole, rozumím počítači, nabinduju si vovko, ale kurva, vrtat něco do prdele, do zdi, to je teda nátěr. Tak jsem to vzal a říkám, co mám dělat? A ona, no tak to zmáčky. Držel jsem to jak M16 v Counter-Strikeovi. Říkám, a co teď to mám zmáčknout? To ona, no, zmáčkni to. A teď já, říkám, ty pičo, to dělá mrdník jak piča. A ona, no neboj se, zatlač na tu zeď a dělej, prosím tě, ať se tady, ať vole stíháme. Dal jsem to na zeď, hoši. Jak hovno, díra jak pán. No, jenomže potom si zvykla, že mi to asi jde a dala mi to do ruky znova. A to jsem udělal. A najednou úplně slyším. Hoši, vytáhl jsem tu vrtačku a ten vrták byl v piči. Zmizel jak Copperfield. Ten vrták zmizel jak Copperfield. Nevím, kde byl. A ona, no, ty zlomil zvrták a já. A jak? A ona, no, tlačil jsem ho z dolů nebo do boku. Říkám, do piče. Teď jsem se podíval, dámy a páni. Ten skurvený vrták. Mě chtěl zabít! On normálně jel takhle a vyjel normálně druhou stranou ven a málem mi prostřelil prdel! On ten vrták, hoši, vyjel málem úplně druhou a já jsem to vůbec nepochopil. Já jsem ti přemýšlel tak 3 hodiny, ale jelikož jsem úplně nebyl, tak jsem to vůbec nepochopil. A vole, ten vrták jel do zdi a vyjel druhou stranou ze zdi a chtěl mě sestřelit! Skurvený MLG, vole! Dávejte si na to bacha, dámy a pánové, to mrtka vás sestřelí. No, každopádně jsme ten stůl nějak postavili a potom jsem měl držet, jelikož jsem si dal televizu tamhle na držák, vidíte, na zeď, prostě dal jsem si ju na zeď, aby nemusela stát jakoby dole, že jsem si ju prostě dal na zeď, aby prostě si ho měl dole, to normálně nahýbat si tady to, dívej. Víš, že si to takhle vemeš a nahneš si to kam chceš, protože je v tom stojan. A ona to montovala a já jsem tu televizu držel v ruce. Víte, jak dlouho jsem ji udržel? Minutu a málem jsem se pochcal a ona to tam vrtá a držíš? Říkám jo. Moši, nemohl jsem to udržet. Nemohl, já nemám svaly. Fakt nemám svaly. Holky, jestli se mnou chcete píchat ve stoje, neudržím vás. Zhodím vás na zem, jste v piči. No, prostě bych to nezvládl, sorry, nezvládl bych to, ani piču. Takže, říkám, já to neudržím, mámo, chyť to, a ona, jo, dobře, tak to držela vedle mě, no, tak jsme to nějak udělali. A večer, tma jak piča, a mně nedošlo vůbec v žádném případě, protože můj mozek moc nefunguje, jsem šel na hajzl se vychcat večer. Vůbec mi nedošlo, že všechen bordel a všechny zbytečný klacky máma naskládá do chodby, když se jdu večer po tmě vychcat. Takže jdu, tajně, rozumíš, je večer. Tajně, máma spí. K tomu jsem si chtěl ukradnout jedny kaštany, které jsou moc dobrý. A mám je rád, protože tu stěží to mají rádi. Tak jdu, kam? Kurva, jdu do piče se vychcat, nesmím ji zbudit, abych si mohl vzít tu sušenku. Jdu, říkám, to zadám jak pán a najednou jdu a prask! Rozbrnul jsem všechno v té chodbě, praskl jsem se tam o nějakou mrtku, spadlo největší dřevo, vysoký 10 metrů, krabica, sklinka, vole, koš jsem vykopl, kůře z toho vylítlo, říkám kurva! A mama vyletěla z postela, co děláš, ty debile? A já už jsem šel zpátky a měl jsem ukradnej ten kaštan ze skříně a já tam stojím takhle, rozbitej, v ruce ten kaštan zachráněný a ona přišla. Ne, že by nadávala, že jsem tam všechno rozbil, ale první její slova byla, kde zás ty kaštany? Děkuji, mami, vůbec jsem si neublížil, jsem v pořádku, vůbec mě do koulí tady nepraštil nějaký kus nějakého dřeva skurvenýho, to vůbec. Zeptej se prosím tě, kde jsem vzal ty kaštany, to je teď nejdůležitější, nemám otřes mozku, vůbec, všechno v pořádku, mámo, na pohodu. Zeptej se radši, kde jsem vzal ty skurvený kaštany, vylovil jsem si je z prdele, vyčaroval jsem si je pod, vole, čepicou, jsem zasranej pantau, vole. No do prdele, vole, děkuji, mami, vůbec se nestarej o svýho synka, radši se zeptej na ty kaštany pojebany.